tuto smlouvu s tebou. Chválíme tě, Pane, za její svědectví, za to, jakým způsobem ty jsi dovedl až do tohoto dne. Máme velkou naději a věříme ti, že ty ji povedeš i dál. Prosíme tě o to, aby si žehnal nyní v jejím studiu na škole. Prosíme tě za to, aby všechny ty vědomosti mohla zužitkovat pro slávu tvého jména. Prosíme tě za to, aby si používal ve svém království, Pane, k budování svého království mocným způsobem. A také se přimlouváme, Pane, za to její zapojení do sborové služby a ty sám víš, kam jí povoláš. Prosíme tě, aby si ji vedl svým svatým duchem, aby si jí dával jistotu, že může kdykoliv za tebou přijít jako za svým tátou a svěřit ti jakýkoliv problém a že ty ji rozumíš a vyslyšíš. Pane, chválíme tě za tento den a prosíme tě o to, aby si ji také zmocnil ke službě zvěstování evangelia, aby mohla být ve svém okolí tím světlem, kterým ty jsi pro ní. Amen. Můžete se posadit a vypostavit.